rozehrajeme a rozpíváme, ne? Snad? Já nevím. Ale nevím, takhle zkusíme líp, on nás nahrává, aspoň to může vymazat zase, ne? Zahradou a lesem dívku svou mám, já jí svou píseň s kytarou vždy posílám, aby si je vzpomněla na osadu mou, v údolí schoulenou. Ta moji lásku odhalila, při táboráku mě pravila, že musí do osady za písní jít, to mému své srdce potěšit, když večer měsíční zář údolím zazáří, že budem vzpomínat. Potěšit, když večer měsíční zář